Mickey Mouse v grotesce Zázraky mořských hlubin. Nazdárek a vítejte na palubě Čvachtilusu. Nyní se ponoříme 20 000 mil pod moře a objevíme zázraky hlubin. To je všechno. Spoďte dva a spíneme v deku. Já? Velryba? To je mřenka. A to i doma v akvárku je víc živo. Profesore, já myslel, že budeme zkoumat zázraky mořských hlubin. Takže ty chceš vidět zázraky? Aha, jo, to si pište. No tak, na co čekáme? Z hůru do hlubin. Ryba psí. Mami? Je, to ještě nic není. Páni, žralok tygří. Hlouběji. Hurá! To neznám, ale je to krása. Je ti to dost zázračné? Poslyšte, co kdybychom našli podmořské ruiny? Nebo mořské pany? Nebo legendární monstrum z hlubin? Krakena! O, můj milý hochu, krakena by chtěl vidět každý, ale pravděpodobnost, že nějakého uvidíme, je žádná celá No, co si bez profesora počnem? Musí se vrátit! Mickey, já bych měl možná hlídat ponorku, jelikož jsem ve škole měl trojku z pracovních činností. Rozmyslel jsem si to. To jsou aludové. O, páni, můžem při hledání profesora dál objevovat. Tohle se mi vůbec nechce líbit. Hele, mořský šnek! Daj pokoj, musíme se mu hodit. Ale neboj, hlídá nás přece Goofy. Ty hodiny jsou asi rozbitý. Možná ta škeble spadla. Je tam tma jak v pytli. Goofy, slyšíš mě? Potřebujeme posvítit. Rozkaz, Mickey. Díky, trochu doprava. Ne, doleva. Co jsi říkal? Goofy, co se tu děje? Snažím se vypnout ty hodiny. Píše, že nedostatek kyslíku způsobuje halucinace. Fránina, jazyk zamilovaných. Pojď jen blíž, ať paže tvé netěsnou.
nesmíj, Donalde, chtěl jsem vidět zázraky mořských hlubin a teď v jednom zůstaneme na věky. Je to moje vina. To nic, Miki. Je to tvá vina. Ne? 0000000. Už vím! Goofy, zapněte světla! Rozkaz? A teď ty hodiny! Nasouš nebo umřem. Pardon, tyže! Mama Mia, co jsme kamu udělali, že nás nechtěj? To nám můžem stihnout! Musíme to stihnout! Profesore! 0000341. O, panenko skákavá, existuje šance. Kdo z vás chce vidět krakena? Já! Ah!